Posílit veškeré informační a komunikační vybavení museli v loňském roce na základní umělecké škole v Dolních Bojanovicích. Také zde totiž žáky vzdělávají formou takzvané distanční výuky. Museli jsme počkat taky, jako jak základní škola bude mít výuku. Naštěstí pan ředitel byl v té distanční výuce, nastavili výuku, si myslím, poměrně dost dobře a my jsme se přizpůsobili tím, že pokud tam byla nějaká odpolední výuka, tak jsme přesunuli něco do dopoledních hodin, ale většinou jsme díky bohu mohli zachovat jakoby nějaký ten chod odpolední výuky samozřejmě a online výuky, kdy teda probíhala výuka, dá se říct, trošičku i rotačně, že někteří učitelé nejsou naštěstí na celý úvazek, takže jsme dokázali zabezpečit výuku, kdy někteří učitelé některý den učí z domu, někteří učí tady ve škole a obráceně se prostřídávají různě, ale i vzhledem k hygienickým opatřením, které byly stížené, tak tam těch nařízení a těch té odpovědnosti na mě a na ten kolektiv byl takový větší, zkrátka nápor ohledně hygienických nařízení. Tam to bylo stížené opravdu. Jak vzpomínáte na první zmínky o distanční výuce? Jak bych řekl, tak nějak vyděšeně, protože nikdo nevěděl, co bude a jak dlouho to bude trvat. Mysleli jsme si, že třeba týden nebo maximálně 3 týdny a pak se vrátíme do normálu, takže jsme si říkali, že to nějak přečkáme. Online výuka má své úskalí, jako například absenci osobního kontaktu, který je pro pochopení umělecké nauky mnohdy zásadní. U těch malinkých dětí je to podmíněné, že ten rodič u toho je, to znamená, nedokáže si to malé dítě to zapnout a vnímá to jinak. A vy nevidíte veškerou tu mimiku, to, co potřebuje vlastně k technice hry, každý ten pohyb toho žáka, údechových nástrojů, dýchání a všechno, co je s tou technikou hry zkrátka spjaté. Jo, není možné dělat v tanečním oboru choreografie, protože je těžko dáte něco dohromady přes počítač takového. No a ve výtvarném oboru potom, když na chvilku se uvolnilo, tak jsme využívali aspoň třeba kruh tady jakoby na výrobu keramiky, že máme tady novou samozřejmě letos zakoupenou pec, kdy jakoby na tu keramiku, kdy žáci chodili aspoň po jednom, po půl hodině třeba, že si to měli možnost vyzkoušet, ale v momentě, kdy nám zase školu zavřeli, tak učitelé museli nastavit výuku tak, že prakticky je to provází celý den, protože si připravují buď to nahrávky nebo různá cvičení vlastně v dopoledních hodinách, odpoledne to prezentují, vyučují, takže jsou v tom procesu, dá se říct, každodenně od rána do večera. To je určitě stresující i pro ty rodiny, které zase to mají obráceně v tom, že přijdou domů z práce a ještě musí se s dětmi učit, ještě se musí zapojit, takže jsme se snažili třeba aspoň ubrat trošičku malinko v některých těch předmětech, jako je hudební teorie, hudební nauka, aby nebyli přetíženi, protože chápu, že když to dítě sedí tolik hodin u počítače, tak nebo je u toho počítače, tak rozhodně to není ani zdraví prospěšné. Po první vlně na nové vzdělávací podmínky zareagovali také rodiče, kteří své děti vybavili mobilními telefony, tablety a počítači. Nesetkal jsem se s tím, že by některé dítě nebo u nás, aspoň u našich žáků, že by některý zákonný zástupce tohleto nepořídil, protože to viděl jako nutnost, takže i za to je potřeba poděkovat rodičům, že se k tomu takto postavili a že vlastně ta výuka distanční mohla probíhat, protože v tomto třeba jako z naší strany my jsme nemohli je nějakým jiným způsobem podpořit, protože ty zkrátka výdaje, které jsou kolem toho, jsou tak velké, že ještě my jsme tu možnost neměli jakoby nějakým více pomoct. Škola má totiž i za běžného provozu nákladné výdaje, které nepokrývá úplata za vzdělání. Bylo tady dotaz od rodičů, jestli nějakým způsobem zohledníme to, že distanční výuka byla uzákoněna samozřejmě a zanesena do školského zákona. No a navíc ředitel školy stanovuje úplatu za vzdělávání, což víme, že jo, podle vyhlášky 71/2005 sbírky, tak já ji nemůžu ani ponižovat, ani povyšovat. A přestože jsme se snažili přes Asociaci základních uměleckých škol společně apelovat na to, jestli by bylo možné poskytnout rodičům slevu 20%, tak nešlo to, což jsem vysvětlil samozřejmě v dopise, který jsem zaslal všem zákonným zástupcům, protože jak jsem řekl, nemůžu s tím hýbat během školního roku. Ta se stanovuje od 1.9. do 31.8. a za druhé ten provoz školy tady je, protože se odsud vyučuje, samozřejmě ta budova topí se tady a všechno využívá se a ty náklady, které jsou na vybavení, jak bylo mě řečeno zřizovatelem,
který je Jihomoravský kraj, na vybavení a na zlepšení kvality výuky. Takže samozřejmě nestačilo by, a není to na platy pedagogů, to by nestačilo rozhodně, to školné je opravdu tak, když řeknu, které se symbolické, že se 5 let vlastně neměnilo. Takže nebylo možné s tím nic udělat, prostě nesměl jsem s tím zkrátka hýbat, nařízení bylo jasné, já musím zákon dodržet. Do jaké míry museli v Dolních Bojanovicích upravovat školní vzdělávací program? Vzhledem k tomu, že každý ten žák dosahuje jiných výkonů, jinačích prostě výsledků, protože někomu to ze začátku třeba jde hůř, pak předběhne toho, že se do toho ponoří víc, zase ten šikovný třeba ze začátku mu to jde líp, pak se tomu tolik nevěnuje, přijde období dospívání a třeba necvičí a nevěnuje se tomu tolik, takže my to máme nastavené tak, aby žák, nechali jsme si v ŠVP takovou rezervu, aby každý žák zvládl ty výstupy tak, jak měl, takže jsme s tím hýbat nemuseli. Pane řediteli, já se zeptám, jak velký dopad bude mít podle vás na žáky izolace a absence sociálního kontaktu? Tak to už je teďka vidět a cítit, protože až se mě přitom může nahrnout slza do oka, protože vidím, že jak ti žáci prostě dokonce i v nedělu třeba pošlou, jo, vidím, moje manželka zde učí tak též a vidím, jak jí třeba žákyně pošle přes Viber nahrávku. Jo, co ji nahrála, tohle jsem natočila pro vás, paní učitelko, a tam k tomu krásné prostě smajlíky a srdíčka a všechno možné, takže těm dětem to chybí a strašně se těší do té školy a pokud tady nemohou být děti, tak je to strašně pro ně stresující, bych řekl. Jo. A budou se učit určitě i na základní škole, všude hlavně ty menší, nebo ty starší, kteří jdou zase na střední školy, tak se budou učit určitě těm správným návykům toho studia. Museli jste kvůli současné situaci měnit nějakým způsobem hodnocení žáků? Tak hodnotit můžeme jak klasifikaci jako známkou, tak i slovně. Obojí je možné. My jsme se domluvili na pedagogické poradě s učiteli. Měli jsme taky samozřejmě online nějaké porady, ale domluvili jsme se na tom, že zůstaneme u známkování, protože u nás jsou různá studijní zaměření v těch oborech, jo, a každé to dítě jinak to zvládá, takže bychom asi nebyli jednotní, když někdo hraje na trubku, někdo hraje na klavír, jo, někdo zpěv, tak těžko bychom asi měli nějaké stejné slovní hodnocení, takže zůstaneme u toho známkování. Přestože si uvědomuje klady online výuky, nedokáže si Stanislav Esterka představit, že by byla součástí klasického vzdělávání i do budoucna. Jsem rád tomu, že jsme měli možnost a že máme možnost distančně učit, že prostě ti žáci, já si myslím, že vůbec všeobecně, kdyby distanční výuka neprobíhala a nebyly dnešní technologie, tak v minulých dobách by to znamenalo velkou určitě negramotnost, jo, vůbec národa. Takže za to jsem rád, že dnešní doba a technologie skýtají vůbec vyučovat, ale nikdy nenahradí distanční výuka prezenční, ten osobní kontakt. Pane řediteli, jak byste zhodnotil spolupráci s obcí? Náš zřizovatel je kraj a sídlíme v budově obce. Jo, takže já jsem takový prostředník, jakoby ředitel v tomto mezi řeknu, krajem, mezi obcí a cítím se tak trošičku, nebo myslím si, že jsem tak trochu patriot a jsem tady rodák této obce, takže musím říct, že opravdu s obcí máme výborné vztahy. Obec je nám velmi nápomocná, spolupracujeme dobře a ještě spousta spolupráce nás čeká a doufám, že bude stejně dobrá jako doteďka. Na závěr, kdybyste pro nás mohl shrnout, co vám covidová doba dala a vzala? Určitě mě vzala kontakt s lidmi blízký. Nejvíce to cítím třeba, protože manželka je Slovenka, takže to nejvíc cítím v rodině přímo, kdy nemůžeme navštívit třeba, nebo nemůžeme se vidět s vlastní rodinou z druhé strany na Slovensku. Tak a i se spoustou dalších blízkých lidí, kterých se bohužel takto nevídávám, protože ten kontakt osobní mě ještě nikdo ničím nenahradil. Jo? Takže tohle to mě určitě vzala, covidová doba. A určitě mě vzala určitě spoustu energie a řeknu nervu, toho stresu bylo v tom dost, ale na druhou stranu vnímám pozitivně covidovou dobu, že se všechno tak pozastavilo a příroda se mohla nadechnout. Tady to cítím jako asi největší pozitivum jediné, že možná bychom se i lidé měli zamyslet nad tím, jak moc
tu přírodu likvidujeme svým počínáním, protože ta příroda najednou, tady máme sníh, který tady nebyl x let, jo, najednou se vrací některé věci, takže v tomto je to pozitivní, jo, ale to je asi to jediné.